Krásný den, vážení přátelé. Vítám vás opět u dnešního vysílání a možná dneska to bude velmi příhodné, protože mi píšete tady do chatu, že já ještě teprve vstávám. Tak dneska se budeme povídat o astrálním cestování a o snění. Téma astrálního cestování a snění mi přijde velmi zajímavé v tom kontextu, že je to vlastně práce s jinými realitami. Je to přesně ten moment, kdy naše tělo a naše vědomí přechází do jiných dimenzí, do jiných světů. A samozřejmě ten pohled na tyhle reality a světy je rozdílný z hlediska toho, jestli se na to dívá věda, anebo jestli se na to díváme my jakožto objevovatele jiných možností, alternativních realit a alternativních světů, nebo řekněme ezoteriky, spirituality. Jak byste to chtěli nazvat? Tak mám pro vás takových 7 slajdíků, který tak jako naznačí možnosti a příležitosti, jak s tím nakládat. O čem jsou sny? No, sny jsou z hlediska současné vědy, jo, tak jak se to tak jako občas prezentuje, tak jsou svým způsobem mi přijde opomíjeny, jo? Že málo kdo, když se vás teď bych se zeptal, a co se ti vlastně zdálo? Tak málo kdo z vás mi dokáže popsat sen dnešní noci a když bych se zeptal, a co se ti zdálo včera? Tak by to bylo ještě horší a kdybych jsme se vraceli v čase, tak ještě dál. Schválně třeba napište do komentářů tady pod video, o čem se vám sní, o čem se vám zdává. Nejčastěji, jako takový typický sny, co jsou vaše typický sny, protože to do jisté míry něco vyjadřuje a o tom vše povíme. Tak sny jsou opomíněny, nemají význam. Prostě není přisuzován žádný význam, je to prostě ten mozek si tam něco šrotuje, zpracovává a neřešte to, prostě to není důležitý. Nejsme s nimi zvyklí pracovat, přitom naše babičky a prababičky měly celé snáře. Jo, vykládali se sny. Je to něco, co je do jisté míry nechtěné, protože někdo řekne, už jsem zase měl blbej sen. Nejsem dobře naložený. Jo, něco v nás prostě jako na něco reaguje a prostě teď se nám typicky nějaký strašidla převalujeme se z jednoho boku na bok, stejně jako tady ta slečna se probudíme vyděšený. A nevíme, co s tím, prostě neumíme s tím pracovat. Což si myslím, že je škoda, ale právě proto si o tom chci s váma znovu povídat. Proč jim věnovat pozornost? Proč je dle mého názoru důležité sny vnímat jako něco, co jsou vlastně jako, že jsou to nějaké zprávy našeho těla, našeho podvědomí. Jak jsem říkal na začátku, je to jiná dimenze reality, je to jiný svět, jiná část našeho světa. Osobně sny vnímám jako stejně reálný, nebo stejně hmatatelný, nebo stejně realistický, fyzický, metafyzický, jako ten svět, v kterém žijeme takzvaně v tom bdělém stavu. Jo, nevnímám tam jako žádný rozdíl a neodsuzuju jakýmkoliv způsobem. Prostě to je jiná vrstva té cibule. A my prostě tím, že sníme, tím, že se dostáváme do těch změn, jako do těch jiných hlubších stavů, jsou to takový ty alfa, beta, heta, gamma, nebo teď nepamatuju přesně ty řecký písmenka, ale asi tušíte. Prostě jsou to jiné frekvence, na kterých ten mozek funguje a vždycky tomu odpovídá určitý stav vědomí. A tohle je vědecky měřitelný. Tak vlastně v tomhle stavu my se dostáváme do nějaký úrovně, kdy mozek dokáže vyvolávat zpátky prostě nějaký vzpomínky. A teď ono se to děje, já tomu říkám takový, že je to takový snový metajazyk a každý z nás ten snový metajazyk má trošičku jiný. Ale ta základní myšlenka, nebo to základní kouzlo je, že ty obrazy, nebo ty příběhy, které tam vidíme, mnohdy nemusí mít jako nějakou logickou posloupnost, ale je to o vyvolání emoce, protože to, co nás ovlivňuje, jsou především emoce, jo, emoční stavy. Takže můžete zažívat různý příběhy a ty příběhy vám nemusí připadat logický, jo, ale když se na ně nebudete dívat tím racionálním pohledem, ale začnete je posuzovat z hlediska toho, jaké to vyvolává ve vás
asociace, jakým způsobem to vyvolává ve vás jako vzpomínky, jako dál, jako v druhém plánu a jakým způsobem to ve vás vyvolává emoční stavy, jako jak se cítíte psychicky. Tak to je, myslím si, že to základní nebo to nejdůležitější, proč ty sny přicházejí. Aby se vám vrátily nějaký nespracované emoce, něco, co jste v minulosti zažili a nedokázali se s tím vyrovnat. Jo, ty sny mají výhodu v tom, že dokážou fungovat takzvaně mimo čas a prostor. To znamená, vy tam nemáte to časový, jako nějakou, že ten příběh není lineární. Najednou v podstatě se ocitáte v různých dimenzích realit a v různých prostě jakoby světech a imaginacích. Můžete cestovat v rámci i nějakých filmových příběhů, to jaký oblíbený, koukáte večer na film, ten vás hluboce zasáhne, třeba na blízká setkání třetího druhu a najednou se ocitnete ve světě Stevena Spielberga a máte blízký setkání. Jo. A nebo naopak někdo je milovník hororu, to já teda nejsem, ale prostě někdo má rád prostě ty strašidelné věci a pak se mu to zdá a pak to sní prostě, jo, protože má s tím spojenou nějakou silnou emoci. To, co je na tom zajímavé, že vlastně i ty sny dokážou vás spojit s tím kolektivním vědomím, že se dostanete do stavu, kdy dokážete vlastně snít podobné věci, jako sní vaši partneři, partnerky. Taky zajímavý fenomén. Že v podstatě se jako propujete ve snech, potkáváte se s lidma, na který jste třeba dlouho neviděli. Jo. A najednou druhý den se probudíte a ty lidi vám zavolají. To znamená, je tam nějaký systém kolektivního vědomí. Jakým způsobem můžete snít, jaké jsou metody, pomůcky, techniky, protože samozřejmě ono je snít a snít. Můžete snít tím, jako že jdete spát a prostě kašlete na to a jenom se probudíte a nevíte, o čem se vám zdálo. Ale jsou způsoby, jak vlastně pracovat s těma snama vědomě. To znamená, jeden ze způsobů, jak jakoby pracovat, je, že jakmile se probudíte, tak máte třeba po ruce diktafon nebo tužku papír a zapisujete si ty útržky toho snu, který se vám právě jako dochází, doznívá. Třeba i jako se zavřenýma očima množství zjistíte, že se dá psát i pod tmě, že nepotřebujete na to vidět. A v podstatě se snažit co nejvíc zachytit. A najednou zjistíte, že ještě jak jste v tom polospánku, tak to podvědomí vám začne posílat jako další informace a ten svět snů, toho vašeho snu se nám jako vrátí z vědomí. Znovu prožíváte tu emoci, která je s tím spojená. Takže má to smysl, protože pak vás to vlastně vrátí a pak máte možnost, jak až se z toho proberete, tak vlastně ten sen znovu prožít, procítit si ho. A to je ten největší, jako ten zlomový moment, protože většinou tohle, když to neuděláme, tak ten sen velmi rychle zapomeneme. Někdy, a to je i moje zkušenost, že když jsem ještě takový jako ani nespím, ani nebdím, takový ten mezistav, který jako, už jako to vědomí tam je, ale jako cítím, jako, že už se probouzím, tak dokážu ten sen jakoby trošičku korigovat, nebo dokážu ho prožívat, dokážu si ho vizualizovat, dokážu vlastně jakoby dokončit sen, dosnít to, jo. Což je velmi zajímavý stav. A v tomhle stavu mnohdy aspoň pro mě třeba přicházejí různý vize. Jo, že dokážu uvidět věci, které jako jsou pro mě velmi inspirující, které mě pomáhají k tomu, abych tady pak třeba něco pro vás stvořil, pro sebe a pro vás. Za co jsem velmi rád. A jeden ze způsobů, jak si třeba můžete užít sen trošku jinak, jakože se stanete jako aktivními tvůrci, protože většinou ty sny v tom běžném, jak to říct, že většina z nás prožívá sen a nemá možnost jako nad tím nějaký kontroly. Prostě ten sen je hodně nevědomý. Prostě my se necháme vlastně unášet tou vlnou energie, která je s tím spojená. Ale jsou techniky snění, a to je ta knížka, kterou tady vidíte po pravé straně nade mnou, nebo ta knížka, která je takhle nade mnou. Techniky snění, jak vlastně ty sny začít ovlivňovat, jak být jakýmsi aktivním tvůrcem snů. Jo, a jeden ze způsobů je zkoušet si vlastně dát nějaký záchytný bod, jak vlastně se ve snu probudit se do snu. A jeden ze způsobů je podívejte se ve snu na svoje ruce. A dá se to trénovat jako i za bdělého stavu, protože se naučíte jakože
najednou si řeknete, tak sním či bdím, podíváte se na svoje ruce a zafixujete si prostě ten podvědomý reflex. A v momentě, kdy tohle uděláte opravdu, když spíte, tak vás to vytrhne z toho jako nevědomého snění a najednou tam začnete bdít a najednou se stanete vlastně architektem toho snu. Nebo jedna z dalších technik, která hodně pomáhá, je soustředit se na dech při usínání. Když budete usínat, zavřete oči, už chci spát, tak vědomý nádech, vědomý výdech, vědomý nádech, vědomý výdech a snažit se co nejdýl udržet to vědomí, který je s tím, jako který máte v sobě a zkoušet se vlastně vědomě jakoby přelejt z toho bdělého stavu v této realitě do toho stavu, do té snové reality. Což už bych řekl, je docela pokročilá technika. Ale je to taky, jak říkám, je to jeden ze způsob šamanské práce, když tam čtu šamanismus v praxi. Jak se to dá dělat? Jak se vědomé snění projevuje? Jak jsem už naznačil, probudíte se do jiné reality, jako je tady krásný obrázek na pozadí. Do jiné reality můžete dělat vědomá rozhodnutí, můžete v podstatě můžete tvořit celé vesmíry, můžete tvořit cokoliv, prostě vaše myšlenky. Oproti tomu, co se děje v této fyzické realitě, tam, když něco jako vyřknete nějakou, stvoříte nějakou myšlenku, máte nějakou představu, máte nějakou imaginaci, tak s velkou pravděpodobností se to stane teď. Prostě teď hned se to děje. Takže si dejte pozor na to, co si přejete. A to je z toho důvodu, že sny v podstatě jsou jakýmsi základním stavebním kamenem toho, jak jako ze snů tvořit tu realitu, v které žijeme tady. Protože na počátku je vždycky nějaká představa, nějaký sen, nějaká touha. A pokud je ta touha dostatečně intenzivní a opakuje se a v podstatě jako žijete to pořád na podvědomé úrovni, tak ten vesmír začne na to reagovat a začne vám jako posílat do života přesně ty věci, které jsou s tím jakoby rezonujou. A pak si říkáte, ježišmarja, proč se mi to děje? Proč já musím tady trpět? No, protože trpíme i tam uvnitř. Takže je docela důležité jako vědět, o čem sníme, jaké sny prožíváme, jaké emoční struktury v podstatě jako se nám vrací, vyjevují právě prostřednictvím těch snových obrazů. A jako jakým způsobem s nima pracujeme dál. A když s nima nepracujeme, tak se nám to zmotňuje do toho fyzického světa. Takže máte vlastně šanci, tak vlastně to je návod, jak jako by být bdělým ve svých snech a vlastně vyčistit si to ještě dřív, než to přijde do toho hmotného světa. To je docela zajímavý postřeh. Já přicházím při tom, když s váma povídám o takové jako docela jako další souvislosti. A ne, dejte si pozor na to, co si přeješ, jak už jsem říkal. Vize, ano. Vize jsou pro mě, snové vize jsou pro mě hodně důležité, hodně mi pomáhají. Jak se může projevit snění v životě? To je taky docela zajímavá konstelace věcí. Zažil jsem to a slyšel jsem od vás, že to zažíváte. Budu rád, když mi napíšete do komentářů, pokud se vám to taky děje. Budu rád, když napíšete do komentářů, pokud aktivně sníte, vědomě sníte, tak o čem sníte třeba a jaký techniky používáte. No, jak se to může projevit v životě běžným, že zažíváte déjà vu, pokud ten termín ještě třeba neznáte nebo si neumíte úplně představit, co to znamená, tak jeden z takových hezkých přirovnání je, když se podíváte na film Matrix, teď je tam ta černá kočka. A oni říkají chyba v Matrixu, prostě on tam ten Neo říká, viděl jsem déjà vu, a oni mu říkají, no to je chyba v Matrixu, prostě něco se nepovedlo. A v tom běžném životě je to tak, že najednou máte velmi intenzivní pocit, že se vám něco děje, co už jste zažili, co už jste prožili. A ten for je v tom, že vy si nedokážete vybavit, jestli jste to zažili ve fyzickém světě nebo v tom metafyzickém, jestli to byla ta snová realita nebo ta fyzická realita. Jako jsou vlastně různé formy déjà vu. Jedna je právě spojená s tím, že ty podněty v podstatě jsou zjevně spojené s nějakým velmi živým snem, jakože máte velmi silný snový zážitek.
a pak najednou prostě to prožijete znovu, jo? Že máte vlastně takový ty, dalo by se říct, jasnovidný sny. A nebo ten fyzický, to už není ani tak jako o snech, ale spíš jako, že opravdu zažijete v tom fyzickém světě, jakože znovu vidíte něco, co už se jednou stalo. I to se mi stává, i to jsem jako zažil a vždycky jsem si říkal, jak je to možné, že vidím to samé auto. A říkal jsem si, ještě kdybych si pamatoval tu SPZ-ku. Sny a jako léčivá síla, protože sny vás můžou navést k tomu, jak vlastně se uzdravit, jak vám pomoct, v podstatě jako můžete prožít silnou emoci ve snu, prostě můžete prožít ve snu silnou emoci, která uvolní nějaký psychologický blok. A to si myslím, že taky je úžasný, že vlastně sny, tady to je jeden z důvodů, proč si myslím, že ty sny máme. Že nám vlastně pomáhají znovu a znovu zvědomovat, jak už jsem říkal, naše bolavé místa, nějaké emoční bolesti. A vlastně jsou takový ten nárazník předtím, než se nám to promítne do toho fyzického světa, protože nejenom, že se nám to může zhmotnit okolo nás, ale v nás, jo, a to zhmotnění v nás jsou pak většinou ty jako fyzické nemoci. Takže opravdu zažíváme jako nějaké bolesti, nebo že jsme nemocní, nachlazený. Teď máme tady takovou krásnou, v uvozovkách krásnou nemoc, která je vlastně vyjadřuje kolektivní vědomí. Jako je to nemoc kolektivního, dá se vlastně říct, ano, je to nemoc kolektivního vědomí. Najednou prostě všichni šílíme po té jedné věci, už to ani nechci jmenovat. Nechci tomu dávat tolik pozornosti, ale v podstatě jako vyjadřuje to nějaký stav vědomí celé té společnosti, která je tím, dá se říct, nakažená. A teď nakažená na mnoha úrovních, protože je to na mentální úrovni, jsme neustále infikováni o tom, že to tady je, a jsme nuceni se tomu nějakým způsobem přizpůsobit a někteří lidé bohužel jsou tím infikováni už fyzicky a má to nějaké následky. Někteří se uzdraví, někteří bohužel ne. A tak dál. A setkání s příbuznými, jeden z aspektů, který jsem to vlastně naznačil, sny můžou sloužit k tomu, že najednou potkáváte ve snech lidi, kteří jste dlouho neviděli, ať už jsou to příbuzní, anebo vaši blízcí přátelé, a pak je potkáte ve skutečnosti, anebo ve snu se vám zdá, že vám někdo volá, a pak najednou zjistíte, že hele, ale ten telefon zvoní doopravdy. Ale přesně v tom hraničním momentu vy cítíte, že hele, mě volá tady třeba kamarádka, já bych to měl zvednout, to já ještě spím. A pak slyšíte, hele, ale ten telefon asi vážně zvoní. A pak to se, halo, no čau, proč to nezvedne? No, já ještě spal. Ale zdálo se mi o tobě. Někdy ve snech potkáváme lidi, kteří už tady na tomhle světě nejsou, kteří přešli takzvaně na druhý břeh a kteří nám něco chtějí říct, hele, ještě jsem ti zapomněl říct, když jsme tady spolu byli na tom světě, tohle je důležitý, tohle si zapamatuj. I takový jsou. No, specifický od ty jako možnosti snění má jako různý úrovně. Jak už jsem říkal, klasicky je takový to nevědomý snění, pak máte sny, kdy si uvědomíte, že v tom snu jste, ale ještě pořád nemáte úplně možnost do toho snu zasahovat. Pak jsou vyšší úrovně, kde v podstatě najednou se stanete jakýmsi aktivním architektem, že dokážete říct jako, tak já v tom snu nebudu dělat tohle, ale budu v tomhle snu dělat tohle, ale furt je to, řekněme, takový jako lehce science fiction a takový mix všeho možného. A pak je tady forma, která se blíží tomu, čemu se říká astrální cestování, kdy vlastně vy vědomě vystoupíte z těla, kdy vy vlastně dokážete dokonce i prožít ten pocit, jakože opouštíte to fyzické tělo. A vlastně se ocitnete jakoby v paralelním světě, který je velice jako vizuálně podobný tomu světu, který žijete v tom bdělém stavu. Ale jsou tam nějaká specifika, že některé věci třeba nemusí stát na stejném místě, některé věci můžou vypadat jinak, některé věci tam nemusí vůbec být a naopak jsou tam věci, které v tom fyzickém světě vůbec nevidíte. Je to v tomhle tom velmi zajímavý. Jo, že je tam nějaký časový diskontinuum, že někdy kamarád mi vyprávěl, že v podstatě se ocitl v astrálním světě tady někde v Praze na sídlišti, v Čakovicích, ale v podstatě jako tam, kde já nevím, probíhala teď nějaká bytová výstavba, tak tam bylo jenom pole, prostě to tam ještě nebylo, do toho astrálního světa se to ještě nepropsalo.
Nebo naopak tam viděl nějaký domečky, nějaký chatrček, který v tom fyzickém světě už nebyly. Nebo některé věci byly třeba posunutý, jo? Že vlastně jako jste pochopili, že ta jako realita je trošičku hejbnutá doleva, doprava, nahoru, dolů. Je to jako, ta relace je velmi zajímavá. To, co je velmi specifický, že vlastně v tomhle světě s novým i astrálním, nejenom, že věci se dokáží dít hned, ale dokáže se dít jako nechronologicky. My jsme zvyklí jako vnímat ten svět velmi lineárně, že jdu z bodu A do bodu B, ale v tomhle světě v podstatě jako můžete jako v tom čase jako by různě přeskakovat a proplouvat. A jako ta lineární, ta časová osa tam v podstatě není. Jo, kde najednou prožíváte nějaký, jako který by na úrovni logiky, prožíváte něco, co by mělo být na konci a pak že prožíváte začátek a v podstatě je to jakoby posunutí, prohození. Jo, že jsou lidi, kteří vyprávějí o tom, že tvoří v rámci astrálního cestování, velmi toho vědomého cestování. Tak jo, opravdu žijí celé prostě měsíce někde jinde a pak se vrátí zpátky do toho fyzického světa tady. A tady probdí jako prostní celou jako jednu noc, ale někde žijou prostě několik týdnů, měsíců. V realitě, která v podstatě jako má svoje zákonitosti, je tam třeba celá civilizace. Všechno možný. A ten astrální svět je, řekněme, velmi hmatatelný svým způsobem. Že ta hranice mezi tím pocitem, jako jestli je to sen nebo realita, je velmi tenká. Jo, je to takový, že v astrálním světě máte pocit, jako prožíváte velmi intenzivní pocity, možná ještě intenzivnější než v tom fyzickém světě. Ale je to takový, jakože si říkáte, je to ještě jako, že jsem v tom fyzickém těle, nebo už jako to astra, že tohle jako je tam hodně jako na hraně. A že samozřejmě dokážete v tomhle světě cestovat napříč galaxiemi, napříč vesmíry, potkávat se, mít blízká setkání. A vlastně to je jeden z principů, který popisuje Steven Greer, že je to přesně to místo, kde se můžete potkat s takovýhle bytost, na tohle samozřejmě z filmu Blízká setkání třetího druhu. Jako ilustrační obrázek. A že to je přesně to místo, kde se můžete potkat, protože to je, řekněme, bezpečný prostor. A pro tyhle ty bytosti a pro tyhle ten svět, v uvozovkách mimozemský svět, je to mnohem příhodnější než ta fyzická rovina, kde v podstatě to spíš vyvolává paniku a někteří lidé s takzvaně zeleným mozkem a brokovnicema nebo pistolema za pašem a atomovkama na zahradě by to bralo jako ohrožení národní bezpečnosti. Což je vtipný, protože jako v podstatě jako čeho se bojí se jenom vlastního strachu a vlastní nelásky. Že nikdo neměl rád. Takže tolik o astrálním cestování, o astrálním snění nebo vůbec vědomým snění. Určitě je to velmi zajímavý téma a určitě budu rád, když mi napíšete do komentářů pod video, jakými s tím máte vy osobní zkušenosti. A co jste třeba zažili, jestli jste měli třeba takováhle blízké setkání, jestli jste se potkali s nějakou bytostí, případně jestli jste se proletěli třeba v nějakém talíři nebo doletěli na nějakou mimozemskou loď, na nějakou jinou planetu. Já jsem takhle cestoval třeba i na Mars, nebo byl jsem vyslán na Mars v astrálním světě, zažil jsem blízké setkání v astrálním světě. Potkal jsem se s několika bytostma, velmi zajímavá zkušenost. Takže budu rád za sdílení vašich příběhů a pokud budou hodně silný, inspirativní, tak je můžeme třeba sdílet v nějakém dalším vysílání. Tak, pojďme se podívat, co nám nabízí dneska e-shop. Doplnili jsme zásoby. A jeden byl šikovnej, koukám. Takže, ta díra uprostřed, to není, že tam je díra, tam byla knížka. A ta knížka mi utekla. A já se musím podívat kam. Já mám pocit, že jsem jí dal někam sem. Ha.
Tak jeden byl šikovnej, jak já s láskou říkám, Čišobě. No nic, to nevadí. Knížka se jmenuje nějak, myslím, že Sny. Je o snech. Taková bílo-zelená, najdete ji v e-shopu, když zadáte klíčové slovo sny. Už jsem tady zmiňoval knížku Techniky snění v bdělém stavu od Arnolda Mindela. Tak určitě doporučuji prostě podívat se na to, jak vůbec můžete s těma snama pracovat. A tu knížku, která tam mizí, já vám, až budete meditovat, tak já ji pak doplním a můžeme se k ní vrátit. Pak jsem tam dal jeden titul, který mě zaujal svým, nebo jednu knížku, která mě zaujala svým titulem, a to je Fakta o převtělování. Protože to mi přijde taky do jisté míry jako taková paralela s tím snovým světem, že my se v podstatě převtělujeme nebo odpojujeme od svého těla. Dostáváme se do jiných rolí. Ten snový svět to umožňuje. Takže fakta o převtělování. Tady to zjemně myšleno tak jako, že převtělování mezi fyzickými těly. Takže doporučuji se třeba podívat, něco vás bude inspirovat. Občas mi někdo píše, no já jsem byl v minulém životě tohle a zažil jsem tohle a tohle. A občas mě fascinují ty příběhy lidí, kteří řeknou, no já jsem byla v minulém životě Kleopatra a já jsem byl Tomáš Garrigue Masaryk a já jsem byl Edison a nevím co všechno. A když se těch lidí sejde víc, tak to samozřejmě, jako kteří říkají to samý, tak to samozřejmě klade otázky, jestli to takhle funguje. A zjevně možná nějaká možnost tam jako ten Matrix, kterým žijeme, to umožňuje, že minimálně to vědomí jako dokážeme nějak sdílet. To znamená, že když se ta duše vrátí zpátky na tu druhou stranu toho tábora, tak sdílí ty svoje zážitky s těma ostatníma, že se jako to vědomí stane součástí jako velmi silně toho kolektivního vědomí, a pak když se vrátíte zpátky na ten svět, tak můžete mít pocit, že ten prožitek je váš. Je to jako zajímavé jako tohleto zkoumat. No, přátelé, tohle by měly zaznít fanfáry, ty tady nemám ještě ve vysílacím plánu, tak třeba někdy příště. Ale proč to říkám? Protože jsme měli jeden čaj a už jich máme 6, možná víc. Tak měli jsme čaj Karkáda alias Ibiškový čaj, který je velmi můj oblíbený, je čaj, který je typický pro Egypt. Pokud byste mohli cestovat nebo byste vycestovali do Egypta, tak všude vám budou nabízet Karkáde v místních butikách nebo v takových čajových čajovnách, dá se říct. Ano, v čajovnách. Budete posadit s místěními a nabídnou vám Karkáde. Buď na studeno nebo horký. Oni to hodně sladějí, já nesladím vůbec, každému to chutná jinak, protože ono je ten čaj je docela kyselý. Já si dávám homeopatickou verzi, oni dávají koncentrovanou verzi. Nicméně máme tady další čajíčky, když tady se přiblížím, protože takhle na dálku to nepřečtu. Tak máme šalvěj lékařská, to si vzpomínu na dívka na košiti, tak to je odvar z babského ucha. Tak šalvěj. Pak tady máme levanduly a pak máme tady albície hedvábná. Albície hedvábná je velmi specifický čajíček, hodící se na povzbuzení, na probuzení síly, energií ve vás. Někteří říkají, že to je i dobrý na něco jiného. Zvláště když jste v partnerském vztahu, tak to povzbuzuje. Pokud byste měli nějaký společný záměr před spaním nebo i ráno, nebo i během dne, teď vlastně je možno kdykoliv, tak se doporučuje si popít společně čaj albící a že to je takový jako lehký afrodiziakum, dá se říct. Ale jinak ten čaj může posloužit jako na podporu, dokonce mi bylo řečeno, že se s tím dá jako dobře snít, jakože když jdete před spaním, tak si ho dáte a vlastně to podporuje živější sny. Můžete s tím experimentovat, čajíček je to velmi dobrý, osobně jsem vyzkoušel. Na podpoření té intuice, a to když jsem potřeboval pracovat dlouho do noci. Pak tady máme levanduly, heřmánek jsem zmiňoval a jasmín.
Tak já dneska nemám připravený úplně jako na co se to všechno hodí, ale určitě doporučuji knížku Starobylé bylinkářství. Prosím pěkně, tato knížka je rozprodaná. Máme posledních pár, já si myslím, že je tam posledních 8 kusů a kdo zaváhá, tak má smůlu, kdo nezaváhá a teď vběhne na e-shop suene.cz a koupí, tak prostě vyhrál v loterii. A vím proč, protože tahle knížka, když ještě byla, tak my jsme toho koupili třeba 10 kusů a to zmizelo. S tím se jenom zaprášilo. Takže pokud chcete experimentovat s bylinkama a chcete nějaký manuál, tak doporučuji staroruské bylinkářství. A pak máme tam ještě nějaký další tituly, které se tím tématem zabývají, takže kdyby vám to náhodou nevyšlo, tak to jistě zachrání nějaká jiná kniha z našeho e-shopu. Ale můžete se těšit, že v nějakém dalším vysílání se těm bylinkám budeme třeba věnovat víc konkrétně a já vám řeknu nějaký tipy, co se s tím dá dělat a jak by vám to mohlo pomoct. No, pojďme do lunárního kalendáře. Jaká je předpověď na dnešní den? No, já se dívám z okna. Včera bylo... No, bylo bez mraků. Teď jsou tam mraky. Co tam zase provádí? Je zataženo. Včera svítilo sluníčko, bylo krásně. Ale já nedělám předpověď počasí a tady ani nevěštím, jak bude, jak to dělají někteří naši meteorologové. Já se tady držím manuálu od lunárního kalendáře, ten naštěstí je těch 30 dnů, lunárních 30 dnů je pořád stejných, ono se to víceméně opakuje. Ty síly, které na nás prostřednictvím měsíce působí, tak jsou velmi pravidelné, ten cyklus je velmi pravidelný, takže se s tím dá hezky pracovat. A jak vždycky říkám, pokud byste to chtěli se podívat třeba do historie, podívat se, jak to bylo včera a předvčera a teda, tak určitě navštěvte stránky Soene Universe a když si kliknete na vnitřní vesmír, tak je tam podkategorie lunární kalendář a tam najdete vlastně ty předpovědi nebo vlastně ty výklady. To nejsou předpovědi, to jsou výklady. To jsou vlastně výklad toho těch působení energií za minulý dny. Takže co máme dneska? 11. lunární den, ohnivý meč, energeticky nejsilnější den lunárního měsíce. Bacha na to, tyjo. Včera jsme měli gejzír. A síla probuzené energie prostřednictvím gejzírům je nutné usměrnit. To znamená tu energii, která vás v podstatě tak vystřelila z té země, z nás, vytryskla. Je třeba ji usměrnit na konkrétní a jasné akce. To znamená mít tam ten jasný záměr. O tom jsem vlastně i mluvil včera, že je dobrý jako tu energii usměrňovat na ty správné záměry. Jinak existuje velké riziko neřízených střel, což je přesně to, jako, že když si dejte pozor na to, co si přejete, tady říkám pořád, dejte pozor na to, o čem sníte, to taky jsem dneska hodně zmiňoval, takže v podstatě opravdu zkoncentrovat se, podívat se tam do sebe, ten Fénix, o kterém jsme mluvili, restartovat vlastně to svoje vědomí, a to svoje vědomí jako vyčistit věci, odložit věci, které nám neslouží, spálit je symbolicky v tom ohni nebo i fyzicky, můžete udělat si na to rituál, ale tady máte něco, energii měsíce, která vám vlastně posílá tu podporu, abyste opravdu šli za svým záměrem. Po něm mě měhá. Co to je za slovo? Běhá. Běhá mraz po zádech. Ohnivý meč je spojený s energií kundalíny. To je ta energie, to nevidíte, ale tadyhle sedíme si na tom všichni. Já to mám mimo záběr. Ale všichni si na tom sedíme, to je ta prostě to energie v tom pádnevním dnu, která je tam v každém z nás v latentním stavu a když ji dokážete vědomně probudit, když ji dokážete vědomně aktivovat, vést po tom páteřním kanálu, tak v podstatě se začnou dít obrovské věci. Nejenom se spojíte, propojí se vám všechny ty čakry, prostě těch 7 pater, těch 7 úrovní vědomí se propojí a najednou dojdete k osvícení. Je to krásný zážitek, když se to podaří v rámci třeba nějaký meditace nebo v rámci milování. Je to taky hezký, odkazuju na tantru.
Tak pracujme na tom. Máme teď ohnivý meč, máme tady tu sílu, která nás může posunout dál. Tak přátelé, aby nám to lépe odspalo, aby nám to lépe plynulo, tak dneska si dáme meditaci, ten titulek, teď jsem si všiml, že ho mám špatně napsaný. Tam neměl být Qigong, ale tam měla být meditace s Alájou. Věřím, že mi to odpustíte, prostě prezentační šotek jak se dostavil a přepsal mi písmenka na poslední chvíli. Takže vás teď chci pozvat k 10minutové, zhruba 10minutové meditace, kterou jsme měli minulý týden, ale bohužel díky mé šikovnosti a nešikovnosti bylo vysílání na chvíli přerušeno, takže i ta meditace nebyla celá. Takže jsem si řekl, že to dneska zopakujeme a dáme se do pohody, pojďme snít, vědomě meditovat. Můžete meditovat, pokud ještě ležíte v postýlce, ještě relaxujete, tak právě teď můžete využít, dát si to jenom do oušek a poslechnout si na ní, v podstatě nemusíte koukat, stačí jenom si tu meditaci prodýchat, prožít. Takže vás zvu. Alája, naše tanečnice a meditace. Dopřejte si chvíli odpočinku a klidu. Půjdeme se spolu ve fantazii v této meditaci projít na letní horskou louku a nazbírat si léčivé byliny. Na konci se budete cítit zdraví a odpočatí. Pohodlně si sedněte, anebo pokud můžete, tak lehněte na záda. Přikryj se dekou a pěkně se uveleb. Zavři si oči a začni se soustředit na svůj dech. Nádech, výdech. Zhluboka se nadechni nosem, chvilku zadrž dech a potom pomalý, dlouhý výdech pusou. Je to tak uvolňující. Dopřej si ještě jeden pomalý nádech nosem. Zhluboka a potom zadrž dech v sobě a pomalý dlouhý výdech pusou. Dýchej pomalu a klidně. Dovolte vašemu vědomí, ať vstoupí do hlubokého klidu uvnitř ve vás. A s každým výdechem své tělo víc a víc uvolňuj. Pomalý dlouhý nádech nosem a pomalý uvolňující výdech nosem. Jak dýcháte, postupně se budete dostávat hlouběji do úplného uvolnění. A s každým výdechem nechte odcházet myšlenky a starosti. Vydechněte strachy a problémy. Nic nehodnoťte, nekritizujte. Vše je tak, jak má být. Na malou chvíli si dopřeji jen klid. Toto je čas pro tebe. A díky pomalému dechu cítíte pocit uvolnění v celém těle. S výdechem uvolni všechny svaly na nohou. Od konečků prstů přes lítka, kolena, stehna. Nádech jakoby nabíral novou energii a s výdechem uvolňuj boky,
pánev, břicho. A dopřeji uvolnění i všem orgánům v břiše. Nádech nabírá kyslík a energii a výdech tě uvolňuje do hrudního koše, dej uvolnění. Pošli uvolnění do ramen, do paží, až do konečku prstů na rukou. A s dalšími výdechy uvolňuj hrudník, břicho, celé tělo. Uvolnění krku, páteře obratel po obratli. A nakonec uvolni hlavu, pokožku pod vlasy i svaly v obličeji. Uvolni ty drobné svaly pod očníma jamkama a uvolni sevření čelistí. Úplné uvolnění. Je to tak léčivé a prospěšné. A nyní si užijeme naši fantazii. Matka Země tě volá. Vyslyš její volání a pojď se projít na krásnou letní louku. Láskyplný hlas Matky Země tě přenáší na nádhernou prosluněnou letní louku, plnou barevných květin a bylin. Cítíš jemný vánek a vůně bylin je tak omamná a konejšivá. Tvé srdce se raduje, až se ti chce tančit. Cítíš, jak svítí slunce a dopřává ti dokonalé uvolnění, radost, lásku a něhu květu. Tvá mysl i tělo jsou plné vděčnosti a radosti. Jak vidíš tu záplavu vonavých léčivých bylin, tak máš chuť si je prohlédnout. Jsou to dary Matky Země. Je jich tu spoustu pro všechny. A tak si natrhej krásnou kytici. Procházej se po té louce. Vnímej barvy a tvary květin. A až budeš mít plnou náruč květin a bylin, pomalu usedni do měkké trávy, vyhřáté sluncem. Lehni si na záda a potom ber jednu bylinku po druhé. Prohlédni si je proti slunci a ty léčivé byliny přikládej na své tělo, tam, kde potřebuješ léčit. Každý máme svá místa, které potřebují péči. Jsou to různé bolístky, možná i smutky, možná místa, která vám nějak vadí nebo se vám nelíbí na vás. Tak jim nyní věnujte péči, lásku a každému místu dejte tolik léčivých bylin, kolik potřebujete. Pokaždé, když bylinu položíš na tvé tělo, ona se velice pomalu, jakoby kouzlem rozplývá a vpije se do tvého těla. A jak se ta bylina rozplyne, ta léčivá energie přechází do tebe, do tvého těla. A tak si vem ještě jednu léčivou bylinu a dej ji na jiné místo na tvém těle, které potřebuje léčit. Až cítíš, jak pokrýváš celé tělo kouzelnými bylinami.
Vnímej ty barvy. Vnímej tu sílu bylin, která do tebe přechází. Tvé tělo mládne a uzdravuje se. Květiny přináší radost, zdraví a krásu do tvého těla. Vnímej tu jemnou energii květin. A ještě jednu bylinku si dopřej na čelo pro uvolnění tvé mysli. A pak i na oči, na obličej pro krásný úsměv a krásný pohled. Užij si ještě tu letní louku, zlaté světlo, slunce. Síla bylin je dar pro tebe od Matky Země. Otevři své srdce této hojnosti a jakkoliv budeš chtít, poděkuj Matce Zemi. Pomalu ukončuj své léčení. Ještě se naposledy rozhlédni a vychutnej si tu krásu a čistotu letní horské louky, ve které se nyní nalézáš. A pomalu se budeme vracet zpět do této místnosti, do tvého těla. Pokud ti bylo na louce krásně, věz, že se tam můžeš kdykoliv vrátit. Vědomně se opakovaně zhluboka nadechni a procit si své tělo. Jaká krása to byla. Vytvoř si ještě zladní teplo, tření. A potom polož ty dlaně na místa, která potřebují léčit na tvém těle. Pohlaď si ta vyléčená místa. Jako bys tam tu léčivou energii uzavírala nebo uzavíral. Pojistíme si tu energii. Uzavřeme ji v našem aurickém poli. Jemné, pomalé hlazení míst, které potřebují léčit na tvém těle. A ještě trochu zpomal. Lidské ruce mají léčivou moc. Všichni léčitelé tvrdí, že na tom nic není, že to umí všichni. A tak to zkoušej a dopřeji si léčivou energii tvých dlaní. Pomalu se probouzej, zavři se trošku, rozhýbej nohy, ruce. Cítíš se lehce, odpočatě, skvěle a v plné síle. Pomalu otevírej oči do dlaní. Dej si klidně ještě trošku energie do očí, do dlaní. No a pak si můžeš namasírovat třeba uši nebo za krkem. Nebo si pomalu projet pokožku, vlasu, poklepat si meridiány. Prostě udělej si cokoliv, co potřebuješ. A věz, že každým okamžikem začíná něco nového. Přeju ti, ať ti ten krásný, pohodový pocit vydrží co nejdéle. Alaya. Tak přátelé, během těch 10 minut vy jste si užívali meditace, mě tady vyrušil telefon, protože přišel balík s věcma pro vás. Takže můžeme toho rychle využít, nebo dovolím si toho rychle využít. Jednak jsem
opravil tu chybějící knížku, protože tam vypadl obrázek, takže co se týče technik snění, takže doporučená literatura, nejenom techniky snění, v bílém stavu, tak knížka, která se zabývá sny s tebou, je Vzácná setkání. A ty jsou spíše právě asi o těch snových setkáních s někým. Ať už s lidmi ze současnosti, nebo s těmi, kteří už odešli. A tady mi dokonce Monča, naše editorka, napovídá, ano, potvrzuju, že s příbuznými se potkávám. Někdo mi tady, myslím, že moderátorka, naše princezna Poppy, píše, zamilovala se Suene někdy ve snu. Tak se matně přemýšlím a nějak si to nevybavuju. Spíš se mi to děje jakože v tom fyzickém světě a pak to prožívám, třeba se mi s dotyčnou osobou, ženou, zažívám nějaké dobrodružství i v tom snovém světě. To jo, ale jakože by se to událo ve snu a pak se to třeba manifestovalo nějak ve fyzickém světě, s tím tuhle zkušenost nemám. Ale vzpomněl jsem si na příběh Stevena Greera, který vypráví o tom, že měl živý sen, ve kterém potkal svoji budoucí partnerku. A že měl natolik živý sen, že se pak jako zažil onen fenomén toho déjà vu, kdy v podstatě přišel na nějaký místo a teď tu žena, ta žena šla proti němu a říká, jo, to je ona. O té se mi zdálo. A jsou spolu. Teď nevím kolik let, ale on už je, Steven Greer už je dneska dědeček. Že už má několik vnoučat. Takže to funguje. No, takže to je jako vzácná setkání a sny a teď tady ještě ano, přece jenom trošku varování, přátelé, neberme tyto věci na lehkou váhu. Sny jsou přece jenom velmi specifické místo a doporučuju jako jít do toho jako s vědomím, že to není hračka. Něco, co jako by, jako feel free, jako nic se neděje. Zase nemám úplně v lásce ten přístup, jako že se mám něčeho a priori bát a jako jít tam s nějakým strachem, protože když s tím strachem tam půjdu, tak ten strach tam budu zažívat. Ten svět je na tohle velmi jako citlivý. Jemný. Ale zase jako být bdělý a pozorný a jako nezlehčovat to, protože přesně jak jsem říkal, co tam stvoříte, to se vám může zmanifestovat a pokud na to nejste psychicky jako nějak jako vyrovnaně připravený a máte jako sklony se bát, tak buďte opatrní. Tím vás jako nezrazuju o to, abyste to dělali, jenom jako mít tam tu bdělost a přijmout i ten strach a mnohem z nás bude to mnohem bezpečnější. Tak, tolik k snům a teď mi dovolte oslý můstek, tady si někdo plní svůj sen, doufám, že to bude vidět. Tady jste na tuhle kameru, on se to asi spíš bude lesknout, ale věřte mi nebo ne, je to horovo oko, které máme v našem e-shopu jako šperk. A další šperk je přívěšek Andělská křídla a prosím pěkně, jeden je objednaný, že si to někdo koupil, to nevidíte, protože to není nasvícený. Tak mi to budete muset věřit, a když tak se podívat do e-shopu, Andělská křídla, tak jeden je rezervovaný, ten dneska odešleme a jedny křídla jsou k dispozici, můžou být třeba tvoje. A poznámka k tomu podčeru je, prosím pěkně, je to do prodej. Ten výrobce už to nemá. Takže už další nebudou. Takže kdo první přijde a veme, tak ten má. Další už bohužel mít nebudeme, už je to stažený. Už to bude stažený z e-shopu, takže poslední kus. No a krom toho přišly knížky. Jedno takové oblíbené téma bezpečí na internetu pro všechny. Kdo občas spekulujete nad tím, že byste jako byli anonymní na internetu, tak tadyhle byste možná našli návod. A teď mi došlo, proč jsem vám to ukazoval, když jsem byl takhle maličkej, když vám to můžu všechno ukázat, když jsem takhle velký. Takže pro velký úspěch ještě jednou Andělská křídla. Možná takhle to bude i líp vidět. Ne, není to vidět, ono se to fakt leskne, sorry. Budete muset důvěřovat. Důvěřujte, ale prověřujte, podívejte se do e-shopu. Scénář třetí světové války, tohle je taková docela temná knížka, ale zjevně je to téma, které vás zajímá, protože knížka došla, takže jsme ji objednali do zásoby.
Tohle je od jistého emeritního profesora ekonomie a Otavské univerzitě založil a řídí Montrealské centrum pro výzkum globalizace. No, já doufám, že tohle téma nebude potřeba, třetí světová válka. Nicméně, bavíme se to o zdraví a to si myslím, že je mnohem pozitivnější a důležitější téma a to je ozdravování psychickými prostředky, filozofie nemocí. Petr Novotný, doktor Petr Novotný, bych ho neupřel jeho kvality. Takže tato knížku doporučuji a věřím, že je tady spousta podnětných myšlenek, že moderní medicína s úspěchem potlačuje příznaky většiny nemocí. Často se však stane, že se příznaky objevují znovu. To je jedna z takových jako zajímavých věcí. Oni vás po antibiotikama, práškama řeknou, a máte to vyřešený. A ono se vám to vrátí. Jo. Takže v podstatě jste z vás stávat takový chronický pacient a v podstatě vy se neuzdravujete, vy se jenom léčíte. A to je to, co říkal už Jan Hnízdil, doktor Jan Hnízdil v nějakém povídání s Jardou Duškem. Chceš se uzdravit nebo se chceš léčit? Jestli se chceš léčit, tak jdi ke klasickému doktorovi. Jestli se chceš uzdravit, tak vítej. Takže to je ten rozdíl, jo. Jestli chcete léky a nechat se vylékat lékařem, a jestli se chcete uzdravit. Někdy v závažnější a nebezpečnější podobě jindy se chronifikují. Osvědčené léčebné postupy znovu už nezabírají a pacient ztrácejí víru v uzdravení. No jasně, protože to je to, co jsem říkal. Vy v podstatě furt kupujete prášky, furt kupujete, chodíte k doktorovi a furt to nepomáhá, furt se na něco léčíte. Některý lidi se léčí celoživotně, až doživotně. Zdravotní pojišťovny si mnou ruce, protože si točí peníze. Ale představte si, že by najednou jako bylo. To se mi líbil ten příběh. Je to historka jako z nějaký čínským historka z čínské historie, zní zvláštně. Že čínský císař měl svého léčitele, lékaře, bychom možná řekli. A ten byl placený za to, že byl čínský císař zdravý. A v momentě, kdy pan císař onemocněl, tak mu zrušili veškerý plat a výhody, protože prostě císař musí být zdravý. Jak to, že není zdravý? Jako. My to máme obráceně. My platíme zdravotní systém, aby nás udržoval v nemoci. Představa, že by najednou lidi všichni začali být zdraví, prostě pro ten systém je jako nepřijatelná. Jo? Prostě oni nás potřebují mít nemocný. Aspoň do určitý míry samozřejmě. Aby jsme si to mohli dovolit to platit. Někteří lékaři pak nemocným doporučí, aby vyhledali psychosomatika. Ten navrhne proměnu životního stylu, životní strategie, odhalení nebezpečná psychická strádání, stará a nevyřešená traumata, příčiny útěků do nemocí, sociální bezvýchodnost a tak dále. Tohle je dobrá knížka. Studujte, přátelé. Psychosomatika mi přijde jako velmi důležitý téma, o kterém se málo mluví a mělo by se mluvit víc. Protože ten psychický stav je základem toho, že se vám to manifestuje ve fyzické podobě. Znovu se k tomu vracím, už jsem to tady říkal v souvislosti se snama. Krční páteř, zdroj potíží i nemocí. Takováhle utlá knížečka, není to moc tlustý, ale myslím si, že pro nás, co často sedíme u počítače a často trávíme tím, že koukáme do těch obrazovek a v podstatě sedíme, tak se jako moc se nehejbem, tak bych si řekl, že to je v celku trefný. Schválně, co tady o tom píše, stačí neuvědomovaný, dávno zapomenutý náraz, bezvýznamná nehoda, chybné držení těla či sportovní přepínání a krční páteř se stává citlivější, labilnější a zranitelnější, což negativně ovlivňuje funkce některých orgánů. Takže tohle knížka se velmi specificky zabývá otázkou, jak je namáhána naše krční páteř. Ano, něco by se tam našlo. Takže doporučuji, teď si nejsem jistý, jestli už ji máme naskladněnou, takže to musím rychle zkontrolovat, ale říkám, teď to přišlo, takže to, pokud byste ji tam teď hned nenašli, tak mi dejte tak hodinku a do hodiny tam určitě bude. Ty uzdravování psychickými prostředky, to určitě už v inventáři máme.
A ty další 2 taky. Takže to je dnešní nabídka, dnešní menu. Dnešní e-shopové menu. Já se budu na vás moc těšit. Děkuji za pozornost. Já se na vás budu těšit v pondělí, protože vysíláme každý pracovní den od 9:30. A přátelé, pozor, příští týden toho bude víc. Máme naplánované 2 rozhovory. Ve středu od, tuším, že 19 hodin a v pátek, příští pátek od 20 hodin budeme tady mít hosty a budeme si povídat živě o zajímavých tématech. Už je to napsané v kalendáři, už je to i vypsané na YouTube kanálu, jsou vypsané časové sloty, takže už si to můžete dát jako upomínku. Já budu rád, když budete psát do svých komentářů, hele, pod video, a nejenom do chatu, ale pod video, prosím pěkně, pište svoje připomínky, návrhy k vysílání, jak se vám líbí, co byste rádi, aby jsme tady diskutovali, nebo jaký témata, pokud máte nějaký blízký setkání, nějaké osobní zkušenosti se snama, nebo jste v reálu něco viděli, nápady, podvrhy, proč podvrhy? Doufám, že ne podvrhy. Nápady, podněty, co ta huba občas řekne, to je fascinující. Tak pište do komentářů tady pod video, budeme rádi, když nás podpoříte nákupem v e-shopu a budeme rádi, když třeba využijete možnost navštívit stránku darujme.cz/Suena Universe a přispějete na provoz tohohle z toho projektu. Moc vám děkuju, mějte se moc krásně a budu se těšit brzy na viděnou a naslyšenou. Mějte se fajn, hezký víkend. Díky, že sledujete náš kanál Suena Universe. Budeme velmi rádi, když zůstanete s námi ve spojení. Dejte prosím našemu vysílání palec nahoru, klikněte na tlačítko odebírat a na zvoneček. Sdílejte nás prosím na sociálních sítích. Podpořte prosím naši práci trvalým příkazem na náš transparentní účet, alespoň 100 Kč nebo 4 € měsíčně. Navštivte naše stránky darujme.cz/Suena Universe a staňte se patrony některého z našich projektů. Svoji podporu můžete vyjádřit také tím, že nakoupíte zboží v našem e-shopu na adrese e-shop.suena.cz.